Porcelánka v nové roli byla založena v roce 1921. V roce 2009 byl závod zakoupen společností Thun 1794 a došlo k zásadní změně ve výrobě. V rámci exkurze si můžete prohlédnout celý provoz porcelánky. V těchto místech se buduje nová péc. Na některé polotovary si můžete i šáhnout. V současnosti má závod několik zajímavých odběratelů. Jedním z nich je i obchodní řetězec IKEA. No a krtaček, ten samozřejmě nemůže nikde chybět.